areálu Přerovského domova pro seniory v Kabelíkově ulici se v pondělí 26. března uskutečnila historicky první jarní předvelikonoční výstava drobného zvířectva. Prohlédnout si přišli nejen obyvatelé domova, ale i děti z mateřských a základních škol, které během roku lidem dříve narozeným dělají radost svými vystoupeními. Kuřátka, housata, králíci, křepelky, morče, ale i holuby, husa, koza, ovečka a jehňátka. To je jen krátký výčet domácích zvířat, které si mohli prohlédnout obyvatelé a návštěvníci domova pro seniory v Kabelíkově ulici v Přerově v rámci jarní výstavy. Celkem jich bylo 15 druhů. Původně jich organizátoři plánovali méně, když se ale spojili s Českým svazem chovatelů v Horní Moštěnici, jejich členové zapůjčili klece a další zvířátka. Poprvé jsme tady tu výstavu živých zvířat uspořádali v příležitosti jarních svátků Velikonoc, aby vlastně naši uživatelé z domova si mohli prohlídnout zvířata a zazpomínali si, protože nám povídali třeba v rámci aktivizace, jak doma žili, jak chovali různá zvířata, takže jsme to takhle uspořádali k tomu jaru. Obyvatelku domova pro seniory paní Miladu Kašpárkovou na výstavu přilákala přítomnost dětí, které si přišly zvířátka prohlédnout. Roky působila jako učitelka v mateřských školách a sama má 6 pravnoučat. Zazpomínala si ráda i na domácí zvířata, která doma chovala. Velice vzpomínám. 2 roky jsem byla v doma želicích ve školce. Jedna pečovatelka ke mně chodila do školky v Bochoři, tam jsem byla 32 let a teď jsem uviděla další holku a tak jsem se musela jít podívat ne na zvířátka. Já jsem mývala 6 husí, tak 10 slepic, králíky a husy jsem hnala vždycky přes zahradu na moštěnku se vykoupat. Během dopoledne si kromě klientů domova pro seniory v Kabelíkově ulici přišli jarní výstavu drobného zvířectva prohlédnout desítky dětí z mateřských i základních škol. Dlouhodobě spolupracujeme se školkama, s mateřskýma i se základníma školama a vlastně je to takové naše jakoby poděkování za to, že děti vystupují a zpestřují našim uživatelům ty chvíle s nějakým pásmem. Hodně je to dobrý a líbilo se mi nejvíc ty obří zajíci a kachňátka a ty kuřátka. Mně se tady líbily ty králíci a kuřátka a je to tady moc hezký. Podívat se přišli i klienti nedalekého denního pobytu. Příležitostí vidět živá domácí zvířata ve městě mnoho není. Mají to tady dobré. Mně se tady líbí ty kuřátka, ty slepice, ty králíky. A mají to tam pěkné, vyzdobené. Hlavně tam mají kozu, tady vlastně mají ty ovce. Díky tomu, že výstava probíhala až do odpoledne, stihli si ji prohlédnout i maminky s dětmi a lidé z blízkého okolí. Vzhledem k velkému úspěchu a zájmu lidí není vyloučeno, že ji organizátoři opět někdy zopakují.